Gypsy Band ČB. Co? Máme tady koncertus. Souvisí mi ticho. Fotíš. Jaj. Jsem kuptal Katelus. Já dovolím, máš A tam už budeš zpívat, se budeš smát. Nemáte. Mají tam víno. Jo. Počkej ty vole. Když si natočíš, tam víš, co mi usneme. To zase natáčí byl konec. Či komu rozkytil? Tak je to pecka. Jsem rád, že jsem dal 15 za lístek. Tak to nelituje. Tak se to vyplatilo. Tolika lidí je tu, že sám ani nevidím. Si to na kameru už na to. A účastníci jenom my. Ticho. Ano, paní učitelko. Přestaň, more. Počkej. Tleskej.